Muzeum nové generace ve Ždáru nad Sázavou, které je součástí zdejšího zámku. Tento příběh začal před více než 800 lety. Z hlediska lidského života je to víc než věčnost. Ale z hlediska věčnosti je to jen nepatrný střípek. Při vstupu do našeho muzea dostanete sluchátka s audioprůvodcem v několika jazycích. Příjemné hlasy holčičky ze současnosti, cisterciáckého mnicha a dalších postav z historie vás provedou celou expozicí. Vstupte do temných Hvozdů, kde nebojácní mniši ve 13. století vybudovali první klášter. Seznamte se s jedním dnem v životě mnicha, prolistujte virtuální kroniku či objevte krásu cisterciáckého umění. Poté se díky kaleidoskopu přesunete do období prosperity, rozkvětu umění, vědy a architektury, do období baroka. Poznáte opata Vejmluvu, výraznou osobnost bývalého kláštera, potkáte geniálního architekta Jana Blažeje Santiniho, či proniknete do matematických tajů poutního kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře. Parkování je u nás zcela zdarma a je kousek od našeho muzea. Přijďte i vy navštívit Muzeum nové generace.